Buřič, hrdina, mýtus. Revoluce. Vidíte revoluci a revoluční romantismus. To je to, co vidíte. Příběh tohoto muže je i desítky let po jeho smrti opředený legendami. Mluví o tisících zabitých nevinných lidí, popisují ho jako sadistu nebo mučitele. Nic z toho není pravda. Che Guevara po odkrytí pravdy. Ve středu ve 22 hodin na CS Mystery.